Ledové království. Když byly princezna Anna a Elza ještě malé, byly nejen sestry, ale i nejlepší kamarádky. Anna byla jednou z mála těch, kteří znali Elzino tajemství. Elza v sobě totiž skrývala mocné kouzlo, díky kterému dokázala ovládat led i sníh. Jednoho večera naplnila Elza velký taneční sál sněhem. Sestry si v něm hrály skoro celou noc. Stavěli sněhuláky, sáňkovali a bruslili. Jenže během hry ztratila Elza nad svými schopnostmi kontrolu a nechtít zasáhla sestřičku kouzlem. Anna byla ošklivě poraněná a rodiče museli poprosit o pomoc horské troly. Ti je uklidnili. Annu dokážou vyléčit, protože jí ledové kouzlo zasáhlo do hlavy a ne do srdce. Anna se brzy uzdravila, ale rodiče se obávali, aby se lidé nezačali Elzy a jejich schopností bát. Obehnali proto Arendelský hrad mohutnými hradbami, díky kterým mělo tajemství jejich dcery zůstat v bezpečí. Jenže jakmile malou Elzu něco rozrušilo, přestala své schopnosti ovládat. Mocné proudy ledového kouzla tryskaly do všech stran. Elza se bála, aby Aně znovu neublížila, a proto si se sestrou od oné noci už nikdy nehrála. Anna se cítila osamělá. A ještě osamělejší byla, když se oba rodiče ztratili na moři během strašlivé bouře. Roky plynuly, až jednoho dne nadešel čas, aby se Elza ujala vlády nad Arendelle. Hradní brány se na jeden den otevřely a korunovační slavnosti se zúčastnily stovky lidí. Elza se celý den soustředila jen na to, aby své schopnosti udržela v tajnosti. Na slavnosti požádal Annu o tanec princ Hans z Jižních ostrovů. Zdálo se, že mají spoustu společného. A protože další den se hradní brána měla opět uzavřít, věděla dvojice, že má na bližší seznámení jen jeden večer. Chci udělat něco bláznivého, prohlásil Hans. Vezmeš si mě, Ano? Anna dlouho přemýšlela a přikývla. Potom se dvojice vydala požádat královnu Elzu o požehnání. Dostalo se jim ale odpovědi, kterou ani jeden z nich nečekal. Nemůžeš se provdat za muže, se kterým se právě seznámila, vykřikla královna Elza. Anna nevěřila svým uším. Proč ne? Čeho se bojíš? Elza cítila, že začíná ztrácet kontrolu nad svými schopnostmi. Dost! Vykřikla. Ale proud ledového kouzla, který ji vytryskl z dlaně, už zastavit nedokázala. Hosté svou královnu šokovaně pozorovali. Tajemství bylo odhaleno. Elza spanikařila a uprchla do hor. Anna měla výčitky kvůli tomu, co se stalo. Elziny schopnosti, které se vymkly kontrole, způsobily obrovskou sněhovou bouři, i když v Arendelle právě vrcholilo léto. Přivedu ji zpátky a společně všechno napravíme, rozhodla se Anna. Požádala Hanse, aby v době její nepřítomnosti spravoval království a vyrazila na dlouhou cestu do hor. Naštěstí se hned od začátku cesty seznámila s ledařem Kristofem a jeho věrným sobem Svenem. Oba jí ochotně nabídli pomoc. Vysoko v severních horách objevili překrásnou zimní krajinu. Tam se také setkali se sněhulákem Olafem, který souhlasil, že je ke královně odvede. Dlouhá cesta končila u bran honosného ledového paláce, který si Elza postavila. Anna požádala Olafa, Kristofa a Svena, aby na ní počkali před branami a sama neohroženě vstoupila dovnitř. V Arendelle zatím Hans netrpělivě očekával Anin návrat, protože se princezna dlouho nevracela, dostal o ní strach. Se skupinkou nejvěrnějších vojáků vyrazil i on do hor, aby zjistil, co se přihodilo. Anna našla Elzu uvnitř ledového paláce. Anna jí vyprávěla o příšerné sněhové bouři, která po jejím odchodu postihla Arendelle. Bude to v pořádku, uklidňovala sestru Anna. Stačí, když se vrátíš a všechno zase rozmrazíš. Bojím se, abych všechno spíš nezhoršila, bránila se Elza. Anna se neúnavně snažila přimět Elzu k návratu domů,
Ta měla ale obrovský strach, že by mohla znovu někomu ublížit. Když se Elza rozčileně dohadovala se sestrou, vytrskli z ní proud ledového kouzla a zasáhl Anu přímo do hrudi. Jenže Anna se nechtěla vzdát a odmítala odejít bez Elzy. Elza vyčarovala obrovského sněhuláka, který Anu s přáteli nakonec z ledového paláce vyhnal. Cestou si Kristof všiml, že Aně začínají podivně bělet vlasy. Věděl, že pomocí můžou jen horští trolové. Jenže ti byli tentokrát bezradní. Elzino kouzlo zasáhlo Anu přímo do srdce. Bude ztrácet sílu a za pár dní zmrzne. Zachránit ji může jen pravá láska. Anna se domnívala, že její pravou láskou je Hans. Jeho polibek by snad mohl kouzlo zlomit. Přátelé co nejrychleji vyrazili na dlouhou cestu zpátky do Arendelle. Netrvalo dlouho a v Elzině ledovém paláci se objevili další nevítaní návštěvníci. Princ Hans se svými věrnými. Elza se bránila přesile, co jí síly stačily. Přestaňte, královno Elzo, tímhle jen dokazujete, jak kruté monstrum jste, křičel Hans. Elza na chvíli zapochybovala, jakmile se ovšem přestala bránit, vojáci ji přemohli a odvlekli zpátky do Arendelle. Uvěznili ji v podzemní kopce. Před hradní bránou se Anna rozloučila s Kristofem, Svenem a Olafem a spěchala za Hansem a jakmile osaměli, požádala ho, aby ji políbil a zachránil jí tak život. Jenže Hans odmítl. Anna si uvědomila, že princ svou lásku pouze předstíral. Chtěl se jí i Elzy zbavit a získat Arendelské království pro sebe. Do království se brzy vrátí léto, prohlásil Hans, a já se stanu právoplatným králem. Promrzlou Anu našel v Arendelském hradě Olaf. Pokusil se ji zahřát u planoucího ohně, ale princezna byla stále slabší a slabší. Anna svěřila Olafovi vše, co se dozvěděla od Hanze. Sněhulák zahlédl vracejícího se Kristofa a v tu chvíli mu došlo, že skutečnou lásku najde Anna u něj. Elze se podařilo z podzemní vězeňské kopky uprchnout, ale Hans jí byl v patách. Před tímhle nemůžeš utéct, Elzo, zasyčel Hans, když Elze prozradil, že Anino zranění bylo smrtelné. Zkoušel jsem ji zachránit, ale bylo už příliš pozdě, lhal bezostyšně. Elzu přemohl smutek a bezmocně klesla do sněhu. Všechno, co udělala, aby svou sestru ochránila, bylo zbytečné. Anna s Kristofem nebyli daleko, když zaslechli řinčení Hansova meče. Anna se rozeběhla právě včas, aby zahlédla, že Elza je ve smrtelném nebezpečí. Místo, aby se pokusila zachránit svůj život a políbit Kristofa, vrhla se Anna přímo před ostří Hansova meče, aby sestru ochránila. Ne, vykřikla těsně předtím, než do jejího ledového těla narazil Hansův meč a rozpadl se na 1000 kousků. Anna se proměnila v ledovou sochu. Elza vyskočila a pevně svou sestru objala. Ach, ano, plakala. Ne, tohle ne. V jejím obětí však začala Anna pomalu tát. Teplá krev v žilách rychle zahřála každičkou část jejího těla a sestry se brzy pevně objímaly, živé a zdravé. Olaf, který k tomu všemu přihlížel s vykulenýma očima, si vzpomněl na slova starého moudrého trola. Pouze skutečná láska dokáže uzdravit zmrzlé srdce. Anina láska k sestře Elze zachránila nejen obě dívky, ale i celé Arendelské království. Hans nechápal, jak je možné, že je Anna naživu. Ale vždyť ti Elza zmrazila srdce, koktal překvapeně. Jediné zmrzlé srdce široko daleko máš pod košilí ty, odpověděla Anna. Elza si uvědomila, že láska vrátila do Arendelle léto. Netrvalo dlouho a v království bylo zase všechno v nejlepším pořádku. Olafovi vyčarovala Elza dokonce jeho osobní mráček, aby ho v parném létě ochlazoval. Nejdůležitější ze všeho ale bylo, že z Anny a Elzy se opět staly nejlepší kamarádky.